Já ještě vzpomenu jednoho člověka, který už tady byl vzpomenutý. Já jsem strašně rád a šťastný, že téměř po 18 letech, nebo po 19 letech jsem se setkal, dá se říct, jakoby s bratrem, nebo jedním z bratrů, s Pavlem Demetrem, který nás navštívil z daleké Austrálie, ze Sydney. Pavle, moc děkuji, že jsi přišel. Já děkuju! A aby to nebyl takový jednotvárný, že bude zpívat Zdeněk, bude zpívat Miguel, bude zpívat Milan. My teďka uděláme takový experiment a já bych poprosil Pavla Demetra, aby po první sloce přišel sem za námi na pódium. I Marti Palma na úža. Se do kamor začala, nemerava. Tak to je vzpomínka na kamoru z Prahy. A či se joj kurtuori, a tímto chvíli vzpomenout taky na jednoho výborného muzikanta, který mezi námi už není, je nahoře Piška Gajor, výborný muzikant. A to byla písnička, kterou on hrával v kamoru. A my, budeš to. I Martu Palma na úža, tu na úža, na úža.
Ďakujem, pane. Ďakujem.